Čauky lidi, já vás vítám dalšího videa a tentokrát je to z hry Sellsword po delší době. Jsme teda opět zpátky ve hře, kde jsme skončili. No, já trošku zpátky. Mám pocit, že jsem byla druhý level, takže mám jak se opůlku, jak vzpomíň. Jak to, co se stalo? Udělal to nový update, nebo jsem já uložila to se špatně? Nevím. Každopádně úkol je stále stejný a to, že musíme zesílit. Na meďu, nevím, jestli chci jít na meďu. Naším úkolem je teda zesílit do úrovně 2, mám pocit. Do úrovně 2 nebo do úrovně 3, nějak tak se to dáme. Ečmára, houbička. Ta nám posledně natrhla brnění, takže to necháme tak. To je ten kámen. Na, tak nic. To potom můžete kutat, OK? Co tohle trošku prohlídneme? Co to všechno je? A začíná nám noc. Se mi zdá ta hra trošku světlejší, možná se mi to jen zdá, nevím. OK. Jo, takže to jsou horniny a takové. Ještě bych se mohl podívat k té sekeře, ale mám pocit, že tam budu potřebovat sekeru, když tady potřebuju krumpáč. Hodná houbička. Aha, to nedělá nic, OK. Mám zkusit méďu. Já mám z něho celkem respekt. Zase tady houbičku. Hříbeček. A už jsme level 2, dobrý. To bude rychle. Ještě za ním nepůjdeme, aspoň si dáme ten level 3, ať... Aspoň tak trošku, no. Hej, zkusíme méďu. Nazdar, méďo. Chci vyzkoušet. Zase souboj. Toho jsem se obával. O, to mě rostl, milý. Jsem si ani nechce bojovat. Musím se rozhodovat moudře. Zautoč. Kolik mu bereš? Tak vyzkouší tohle. Zkus to znovu, he. Musím se rozhodovat moudře. Tohle musí fungovat. Já jsem prostě rážbí, kámo. Já se moc nerozhoduju. Nesmím ztrácet čas. Navíc to tady zatím moc ani nemám na rozhodování, takže možná později. A zatím nevidím důvod se bránit, takže... Ach jo! Musím se rozhodovat neskuč tady pořád. Tak vyzkouším tohle. A výborně, přímý zásah. A mám to doma. Nádherný XP. Tak myslím, že asi budeme zabíjet tyko medvědy. Ičmere, houbička. Z houbičky mám pořád respekt. No nic, asi prostě půjdeme za ním a to zkusíme. To dáme. Musím se rozhodovat. Musíme to dát. Tak vyzkouši minut. Ach jo. Já ti říkám, byste vedou. OK, takže máme poslední šanci, kámo. Opovaž se jí promarnit. Musím se rozhodovat moudře. Zásah, přímý zásah, kámo. Puf. Lehce vyhraný, aha. Jo, jasně, lehce vyhraný. Tak se na to hnedka podíváme, no. 10 zdraví, jo, aha, lehce vyhraný, OK. Sell you a costume or some weapon upgrade.
tell you I'm risking for your mind. We gotta ride these 10,000 lines, gotta add reactivity. Musím se rozhodovat. Sleduj ty pohyby. Jak se může křeví hýbat? Musím se rozhodovat. Tak vyzkouším tohle. Jsem zase na řadě. To je nějaký opilejšej, ne? Musím se rozhodovat. Tak vyzkouším tohle. Nedrpel mě to křoví jako. Hezké zvýšení zdraví. Chlapa mi trochu řve v uších, ale v OBSku to je celkem potichu jako. No nevadí. Zdá se mi to, nebo to je úplně jak přesvícený, než předtím to bylo. No nevadí, protože to takovou hra u ohně. A pak půjdem za ním. Na naším Geraldem. Ještě to chce potrénovat, válečníku. Trénovali jsme už dost. Ve svých dovednostech se již nemám kam posouvat dál. Co nás čeká teď? Pozorně jsem tě sledoval, válečníku. Vypadal jsi jak člověk, který snad nikdy nebyl v přírodě. Už toho vtipkování zanechám. Myslím, že jsi již plně připraven. Pojďme zkusit pozvednout meč duši. Okej. Okay. Nezapomeň, válečníku, s mečem musíš zacházet opatrně, je v něm pro nás úplně neznámá síla. OK, jdu na to, mám trochu strach. Zvládáš to, válečníku? Jsem úplně v pohodě. Jo, jsi úplně v pohodě, ty oči úplně, aha, já jsem úplně v pohodě. Zvládl jsem to lépe, než jsem si myslel. Měl jsem o tebe starost. Jaké to je, mít sílu legendárního meče? Nevypadáš, že by si na to byl ze svého světa zvyklý. Je to... vskutku zvláštní pocit. Jsem rád, že jsi při smyslech. Vkládám do tebe naděje za celé naše království. Základní výcvik je již u konce, mladý válečníku. Testuj svoje schopnosti dle libosti. A až budeš štít, můžeme vyrazit do hlavního města. Orchiuder. No že okej, takže prakticky máme opět volnější hru, kde si teda můžeme testovat své schopnosti. Kdybychom šli na pátý level. Ok, tak půjdeme na ten pátý level, když tu máme tu možnost. A pak půjdeme asi do toho hlavního města. Když budeme bojovat. Co použiju teď? To bude asi ve schopnostech. Shape 50. Tohle musí fungovat. Wow. Wow. Ok. Lehce vyhraný. To bylo dobrý.
chtěli, už nám světekom padá, výborně. To beru. Ale explosiony jsou tak moc vysoký. Odplata! A mám to doma. Výborně. Jsem spokojená, aktuálně. Tak, sedem se tady pro ty kytky. Bobula a nějakou kytku. Sedme kráska, jej. Ani nevím, k čemu je. Tady jsou nějaké kameny. Můžu tu někde získat ten krumpáč? Zdravíčko, kováři. Hele, budu potřebovat něco vyrobit. Ano, nemáš tady na hru? Ne, takže prej tady nic není, okej. Okay. Tak nic. Našel ten level, už toho moc nezískáváme těch zkušeností. Není divu. Každopádně já se do toho ještě vyexpit na ten pátý level a pak se vám zase ozvu. Sleduj ty pohyby! Moje vítězství. Okej, na jeden zásah. To jsem upřímně vůbec nečekala, jako jsem se že opět chcípnu. Páni, nová úroveň! Jej, patá úroveň! Yes. Jelí! Výborně šej. A teď pojď rychle kohínku. Ještě tady přepadne další medvěd. Tak aspoň něčemu to bylo. A jsem fakt nečekal, že půjde dolů na jeden zásah, ty brďo. To padlo poprvý. Tak. A my budeme pokračovat teda v příběhu. Jsem připravený. Své nové schopnosti jsem si už osvojil a jsem připravený na naši další cestu. Výborně. S družinou opouštíme zdejší tábor a vydáme se do Stříbroří.
Jedná se o hlavní město, kde sídlí král. Dobře. Ajajaj. A kruci, to jsou kultisté. Mohlo mě napadnout, že na ně ve zdejších lesích narazíme. Královské vojsko, očekávali jsme, že se touhletou cestou vydáte do hlavního města. Taky vysměšný hlas. Generále, vypadá to, že se ti kultisté pokouší něco vyčarovat. Ty máš teda oči. Útočná formace, hoši. Musíme se s nimi vypořádat dříve, než stihnou něco. Já pocit, že to stihli. What the fuck, co to je? Co to je? Co to má být? Nějaký boss? Pravděpodobně, co to jako je? Co to... To mi co se připomíná, hej. To mi co se připomíná. Jak se tomu říkalo, sakra? Nevím. Tak si nespomenu. A co se mi to připomíná? Co to má na břiši? Z čeho to je všechno, z čeho složené? Nějaké větve? Jelen? Nějaké vlčí nohy? Co já vím? Pavoučí kusadla? Co to je? Co to meleš? Vždyť ta obule vypadá, jako by byla sešita z mnoha lesních živočichů. Jo. Nesmíme váhat. Do zbraně! Ty máš teda odvahu, kámo? A dobře, jsme se tady dva. Tak do zbraně! Živoucí porost. Čeho to žil složené, žiž? Ty brďo. To by mi chtěla potkat v noci na ulici. Jo, Aldo se jmenuje. Aldo. Musím se rozhodovat moudře. Tak zkusíme útok. Takže do zbraně. Ty to teda říkáš úplně nadšeně, kámo. Co máš za schopnosti? Wow. Poslední zdor. Armáda, příkaz k útoku, příkaz k obraně. Ty máš 400, takže to bychom mohli dát. Vyzkoušejme to. To by šlo. Tohle musí fungovat. Takhle teda ne. Dobrý. Tento pos... Myslím, že půjde. Nesmím ztrácet čas. Možná. Tyko to určitě dostane pěkně přes zadek. Zkusme naši schopnost. Takže do zbraně. Například z útoku. Třeba to pomůže. Musí. Fajn, a tyko bych možná to taky mohla trošku šetřit i ty jeho. Protože možná se na to bude potom ještě hodit. Toto bylo C-čku jakési. Musím se rozhodovat moudře. Okej, okay, dej prostě útok. Nejvyšší čas za armádu, pozor! Good. Podařilo se to! Pozor! Tak. 500 expů, wow. To bude tak... Pokračuju dál. Častý. Co to krucinál jenom bylo? Já ne, jak se tomu... Ne, chiméra. To nebyla chiméra. Nebo to byla chiméra? Ale ještě, co si mi to ještě připomíná? Vůbec nevím, co? Taky to bylo co si s lesem. Nevím. Taky měl takovou chlebku a parohy. Ty vrďo... Ne, nespomenu si. Myslíte si, že ta věc byla opravdu živá, generále? Nejsem si jistý. A raději o tom ani přemýšlet nechci. Tohle stvoření bylo příkladným varováním pro všechny. Nikdy se raději nezahrávejte s onou zakázanou magií. Začalo pršet. Pojďme již raději urychleně do města. Nechci ani vědět, jaké další podobné věci
se tady v lese při dešti objevují. No, při dešti by to mohlo být silnější, že? Nechod do města radši, no. Věž kultistů. Dorazili jste brzy, bratři. Šlo vše bez problémů. Vyvolání té bestie proběhlo v pořádku, bratře Ortene, ale netuším, na jak dlouho je to zaměstná. To je naprosto v pořádku. Šlo mi především o to, aby si náš nováček lépe osvojil své schopnosti. Pár oživlých větví mu určitě moc v lásku neskřiví. Vkládáte snad do toho chlapce nějaké naděje? Jak bude tedy plán pokračovat? Ale jistě, že bratři, není to jen tak ledajaký chlapec, je to vlastník meče duší. Naše paní si zvolila právě jeho, tudíž je zřejmé, že je velmi speciální. Pozorně poslouchejte, čeká nás teď velmi důležitý úkol. OK. Město Stříbroří. O, to je pěkné, to pozadí. Ježíš, to jsou rozkošní ty koně. Oh, kultista je hnedka tady, skvělý. Nemám o tebe zájem, kámo. Tady hostinec, stáje. Chce se mi hnedka tam, nebo? No, možná to tady trošku. Nevím, jestli se mi za ní chce tak úplně jít. O, oh, jsou rozkošní. Můžu si nějakého koupit? Chci vycestovat. Takže tím to zase může vrátit do předešlé lokace, hádám. Tady je hostinec. Jo, tady se můžem spát hodinu spát. Jo, jasně, to bude co se stát, že? Takže si dáme hoďku. Alright. Jdem zkusit toho kultistu, co tady tak očumuje. Co to chceš? Obával jsem se, že si mě nevšimneš, koku. Než cokoliv řekneš, upozorňuji tě, že s tebou nechci bojovat. Dobrý. Zabít. Alright. Tak co tady potom chceš? Jsi příslušník toho kultu. Co po mně chceš? Posílá mě náš hlavní bratr Orten. Rád by si s tebou promluvil tváří tvář na základně. Má pro tebe jistou nabídku, která by tě mohla zaujmout. Chceš se dostat zpět domů, ne? Jak jsem říkal, tady si určitě musíme vybrat mezi buď kultisty, nebo královskou gardu, nebo tak nějak. No, nevím. Zabít. Jestli se dostaneme k ním, tak budeme v nevýhodě. To je jednoznačný, budeme v nevýhodě a mohli by nás klidně přinutit silou. Ignorovat. Nevím. Nebo zabít rovnuc, jakom se byli. Není nám aktuálně hrozbou, tak se toho nebudu litovat. Víc kultisty nebo ho ignorovat. OK, zkusíme to, uvidíme, jak se to vyvrbí. Původně jsem se měl sejít s králem v hlavním městě, ale máš pravdu, že udělám cokoliv, abych se dostal zpátky dom. Odveď mě prosím za vaším hlavním. OK. Operátor. Prodej surovin. Přespávárna. Jídelna. OK. Bratr Orten. Možná bude výš. Jsou schody. Tady je první patro. Jdeme výš a výš.
se zvědavá, jestli podobně ještě nějakou možnost. Ničeho se tady všiml. Tady je Orton. No vida, koho pak to tu máme? Dle tvé zbraně na zádech soudím, že musíš být držitel mýtického meče. Je tomu tak? My jsme se už potkali, hej kámo, takže jo. Ano, to jsem já. Jsem legendární mýtický hrdina z jiného světa a umím bojovat přes svůj meč duší. Tam se z toho to neprožívej. Jo tak, no jsem to ale nezdvořák, že jsem se ti ještě nepředstavil. Mé pravé jméno je Ornstein, ale utvořil jsem si přezdívku Orten, kterou mě každý oslovuje. Žortem. Určitě si o našem kultu už slyšel nějaké zvěsti, ale mohu tě uklidnit. Nás se bát nemusíš. Ba naopak, chceme ti pomoct. Ale nic není za jara. Hned jak jsme zjistili, že vojsko uskuteční vyvolání mýtického meče, rozhodli jsme se zavítat do té kopky také, ale dopadlo to, jak to dopadlo. Jo, za tamto v kopce se chci omluvit. Bylo to poprvé, co jsem ucítil magii a nedokázal jsem se ovládat. Neomlouvej se, to nikdo nemohl předvídat. A hlavní je, že my dva jsme v pořádku přežili. Jaký je váš plán, Ortene? Můj hlavní záměr je se dostat domů co nejdřív. Vaše problémy v tomto světě mě jaksi nezajímají, promiňte. I tohle je naprosto pochopitelné. No, od většiny lidí budeš neustále poslouchat, jak se kultisté snaží o znovu vyvolání zakázané čarodějnice. Ale věř, že nic není černobílé. Ano, opravdu usilujeme o to vrátit život naší jediné paní. Osobě, která dokáže ovládat zakázanou magii a tím udržovat harmonii světa. Mimochodem, kdyby tě to zajímalo, tak zakázaná magie není vůbec zlá. To pouze království Stříbroří se rozhodlo jí tak pojmenovat, protože z ní měli strach. Ale jakožto bratrstvo kultu nás nespojuje pouze znovu oživení zakázané čarodějky Lerisy, ale také snaha více zkoumat a bádat učení o magii samotné. Chápu, jste vlastně taková akademie. Dalo by se to tak nazvat. Já osobně vedu výzkum již déle než 10 let. A budeš překvapený. Stále mám v magii co objevovat. Však jak si myslíš, že jsi byl sem přivolán? Na jednu stranu Stříbroří tvrdí, jak nesnáší magii a chce nás vyhladit. A na stranu druhou magii sami používají. A vůbec tomu nerozumí. Kdyby nevedli bezúčelnou válku proti nám, nemuseli by tě vůbec vyvolat. Dobře tě nahlodávám informacemi, že? Hádej, kam tím směřuji. Chceš, aby jsem se k vám přidal? Naprosto chápu tvé odhodlání, Ortene. Určitě budeš chtít, abych se k tobě přidal. Hele, mohu ti slíbit, že když se přidáš do našeho bratrstva, určitě najdeme způsob, jak tě poslat zpátky domů. Já bych to teďko možná odehrála za ten kult a pak to rozehrála ještě raz a šla za království. A zkusit takto jako obě strany. Jelikož objevy vypadají celkem zajímavě, jako? Přeci jen, zde ve věži je spousta ještě nepřečtených knih od našich předchůdců. Určitě tam je někde odvolávací zaklínadlo. Ale nevíš to 100%, co? Znovu oživení naší paní Lerisy spočívá v nalezení všech 5 obřadních artefaktů, které nám pomohou v rituálu z mrtvých vstání. Jednou jsem o tom četl fakt dobrou fanfikci. Myslím, že se jmenovala Bible? Fanfikce, okej. Věřící, tak ti by ti úplně hnali, Ortana. Fanfikce. To teď stranou. Obřadní artefakty jsou vzácné magické aspekty, které kultisti schovali různě po světě, aby je nenašel jen tak někdo. My známe přibližná místa, kde se magické aspekty nacházejí, ale mnohdy se jedná o velmi nebezpečné krajiny. Proto uvítáme tvoji pomoc.
pomoc mýtického meče duší. Mhm. Celého herního příběhu, okej. Okay. Zavraždit? Okej, okay, to asi přímo ne. Nevidím důvod ho přímo vraždit. To je sympaťák. Chvíkou to promyslet co odpověď. Jo, takže potom asi dostane možná možnost ještě. Každopádně, já bych možná tykom se zkusila přát k tomu kultu a jak říkám, pak bychom ještě zkusili i tu druhou stranu. Protože to hraje fakt hodně zajímavá příběhově. Takže se zkusíme přát k tomu kultu, no. Určitě se k vám rád přidám, Ortene. Je mi jedno, jestli je tahle strana záporná, ale zníš fakt přesvědčivě. Takže dobře, budu ti věřit. Okej. Okay. Skvěle, bratře. Nyní jsi plnohodnotným členem kultu. Ale tvou zbroj si raději nechej. Kdyby si tu začal pobíhat v hábitu, snížil by si královskou důvěryhodnost. Mhm. Brzy se společně vypravíme do další oblasti, kde by se měl nacházet Aspekt. Určitě si tam ještě nebyl. Jedná se o řeku Stříbřice. Skvělé místo na start. Okej. Okay. Já si takovýště mrknu, jak dlouho natáčím. Rychlosti jenom. Až na to, že to tady nikde jaksi nevidím. Jo, tady to je. Já už natáčím 3/4 hodiny, wow. Ta šipka tu nebyla, ne? Nebo byla? Nebo jsem byla předtím slepá, když jsem naklikala. To je hustý, ta šipka. Ok, každopádně natáčím už 3/4 hodiny. Tak je to možná trošku ještě sestříhám. Možná z toho vznikne nějakých 15 minut, možná 20. Doufám, že ne 8. I to se může stát. Každopádně jo, takže přidal jsem se teda k Ortenovi a k jeho kultu. Takže uvidíme, jak to bude dále pokračovat, no. Se na to fakt zvědavá. Jakož ten příběh je fakt boží. On mě teda vtáhl. A je fakt pěkně napsaný. No nic, já se sama loučím, uvidíme se u dalšího dílu, kde nás Orte vezme ke Stříbřici. A uvidíme, co se bude dít tam, no. Trošku se cítím ale provinile ohledně jako královský gardy. On nám věřil, učil nás a my ho nakonec takto potnem dozad. Hehe, já jsem úplně věrný. Božel. Cesta domů znamená pro nás víc než nějaká hra. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže čau.